Nazdar lidi, tady je Dandy.cz a já vás vítám u třetího dílu ze mé série Minecraftu. Minule jsme skončili tady v baráku, já jsem chtěl, ale neudělal. Vlastně postavit si střechu, to jsem neudělal, to se omlouvám, ani v offscreenu, vůbec nic nedělal v offscreenu. Jenom jsem plánoval tu střechu a prostě na ní jsem se vykašlal. Jednoduše řečeno. Jinak nic vlastně novýho. Jinak potom já přemýšlím nad tím, jestli mám bydlet tady nebo někde jinde. Jako jestli třeba mám bydlet, já nevím. Třeba se mám představit ty pískové pevnosti tam, nebo tady zůstat. A něco to je celá jako líbí jo, tady asi budu bydlet, to je takový, jo, asi jo. Truhla, jo, vlastně, jo, takhle, to mám, oranžovou vlnu, router flash, jo. Emeraldy se to vložíme, to zlato, to je důležitý, to si taky dáme sem, dubový dřevo, to je hodně důležitý, a teď jsem to vzpomněl, že vlastně, ty sazeničky, no, jako docela si bychom je udělali. Jinak já vůbec nemám, no, jako mám asi tak, uděláme střechu, já chtěl bych udělat barák, že teď ten díl nebude tak nic moc. Jsem se musel protáhnout ruku, já to se omlouvám. No videa, konečně. Uděláme barák a vrhneme se na jenom jedna, jo. Nic moc, no. Čekal jsem ale víc, no. Vrhneme se a udělám i druhý patro, to jako nemusí být asi moc velký. Kdybych si postavil no to je jedno, když teď to pod kopem, no já nevím, pro mě je důležitý, že hop, tak, hop, sakra lagy, a co, dobrý, no, nevím co, jo, protože mám pardon, zapnuto víc programů, tak, dobrý, a teď do výšky, a z čeho to udělat? Nebudou i jiný ty... Budou jiný... Tak... Já, to jsem no tak výborně. Ty, to jsem podělal. Budou jiný. Takže jsem udělal tady ty... No, to jsem... vůbec nechtěl. Já mám hlínu... Nemám. To jsem se nechal. Takže moment. Tak. Zase lagy, já vůbec nevím. To docela málo FPSek mám. To je jedno, tak teď se začneme stavět. Mně to přijde docela nízký. Takže ještě o jedno. A pak teprve to schody. Sakra. Že mi to nešlo dřív. Jako můžu posoučit. Stavět. Tak. Že nemusím mít nahoru, že? Jo, tak no. No, to je úplně na nic. To kolik má to už? Dva, že se třeba natěžit zase. Já nevím, jako, já vím, že já nejsem natěžený, to vám jako říkám rovnou, že já natěžený nejsem. Když budete chtít, tak asi někam vydám, ale spíš ne, to ne. Taky potřebuju storčky, taky ne, to ne. Jinak já fakt natěžený moc nejsem, jako abych řekl pravdu. Štám, tyjo, nic jsem nechce. Proč nemůžem ten svět nebo les vygenerovat tady? Výborně. Au. No, jako propadlina, která není nic moc. Ano, výborně, to jsem chtěl najít. No, to je jedno. Doděláme ten krumpáč, já sakra jenom něco mám nakupu, abych měl sekeru. A ještě na nějaký materiál, ale to je asi pravda. Kdybych kupal, já si udělám asi branch mining.
A tím tu se přemýšlím, jestli mám udělat branch mining nebo ne. Ale asi... No. To je zajímavý na tom, že jako jsem říkal, že natěžený nejsem, ale... Ten branch, ty vole, to nedokážu říct, teď jsem to řekl, to jsem neměl. Branch mining, i tady by to bylo hezký bydlet, tady by to bylo hodně. Pravda, no. Já se ještě příště přestěhuju, ale zase jsem že dělám ten barák. Mně se tam nelíbí v pozadí hlavně ten, co dělám, počkám jsem tohle, a to je jedno. Jsem vzadu hlavně, proč se bych chtěl, jakože já jsem hodně na to, že mě se vzadu vůbec, ale vůbec, aby řekl pravdu, nelíbí ten zimní biom. Mně se jako zima osobně, já mám krásné vzpomínky na zimu. Minulou. To bylo prostě krásný, to byla mafie, to prostě bylo prostě všechno, já nevím, ale teďka momentálně prostě nic. Jinak teďka jsem dlouho netočil, bylo to z důvodu, že jsem měl problémy s počítačem. Ovce spásl trávu. Jsem měl problémy s počítačem, nešlo mi točit. Takže jsem to musel nějak si předělávat. Pak jsem na ně dlouho nebyl, protože jsem musel, sakra, už učit. Ty lagy jsou hodně nepříjemný, jako nevím jak pro vás, ale pro mě jo, teda. Voda, jo, jasně. Řízová, berem. Z čeho to je? Moment, 20. No, dobrý, už zase OK. Hele, jabko. Výborně. Budeme žít zdravě. Dáme si jablečný koláč. Zahrajeme si kostky. Napijeme si čaj a půjdeme spát. To je nejlepší plán pro všechny lidi. No, tak to už dělám o něco, nevím. Co je 100%. No. Ne, nedokopu to. Výborně, ještě mi zbylo. No tak běžíme. A když běžím, jinak, jestli jste si mohli všimnout, že já hraju na PC full. A tam je to z toho důvodu. Já jsem, když třeba jsem hrál offscreen, tak jsem si zapnu něco, ale to má kvůli tomu jenom z začátku. Já pak budu hrát na normál. Ale... Bude noc, jo. Jdeme stavět, no. Jinak já budu hrát na... Jo, výborně, to jsem chtěl celou dobu. A já jsem měl zase blbost, že já už normálně nevím, já už dneska ten díl... Já bych všechny díly od sebe pojmenoval fail, by mělo to neslo prostě něco fail, 3 tečky. Fail, začátek, fail, písková. No to nepravda, to je asi výjimka, co nebylo, no. Jo, Ne, nelagovat, prosím. Děkuji, ne. Jdi domů. Stát z postele, proč bych ní stával, musí se z ní vnít, já už to. A docela jsem teď mě to naštvalo. Z těch schodů vyrobíme. Já už opravdu nevím, co melu. Já říkám z těch schodů. Aha, teď mě někdo volal, bylo opravdu nepříjemný. A mám já něco takového, musím někomu něco napsat. Tak a dáme si, že jsem... Výborně, tak. A jdu ven, a tu 4 lagy už mi začínají štvat. To bude hodně krátký, jenom to děláme. Tak. No ne, zase tak, nevypadá to tak hrozně.
Ne. Ne, nedodělám, tak už na co to dodělám. Výborně. Jo? Hej. Není to, že krade pera, ale se krade schody. A to je... Já už nevím. Je to mě docela hodně deptá na tomhle. Hopla, dým. Tak. Hop. Jo, tady je ten schod. Divný. Tak. 8. To nevíde, takže si udělám další. A jenom asi. Můžeme zbědou, no, tak 12 to bude stačit. No, musí stačit. Ne. Co? Proč se otáčí? Čím to zničíme jako knípáčem? Stejně ten dřevěný už je k ničemu. Tady ještě jeden. Tak. Aha. Jo, jinak já teď díl mám, protože jsem si ještě nekoupil pro natáčení. Jako, abych měl další mohl díl natáčet. Protože by to bylo divné. Jo, protože jsem si ještě prostě nekoupil. Prostě to, no prostě abych mohl díl natáčet. To jsem si ještě neudělal. Ale udělám to, nebojte. V mé nejbližší době, když to udělám, že to většinou zapomenu. Tak. Ano, to nevíde. To je hodně divný. No, jsem teď nechal díru. Ne, proč? Tak. Sadíme stromaček. Tam někam dozadu. Tam strovičky. Já bych to tady ukončil. Teď tam byl díl hodně krátký. To může být 4 minuty, nebo já nevím prostě. Ale tohle bylo, akorát by to dělal tohle. A tohle nebylo video, tak aby se za něco podívali. A tak. Děkuju. Nejbližší době natočím ještě z Battlefieldu. To se určitě budete moc dívat. A tak proto vám zatím říkám. A zatím. Čau.